Co se tu teď bude dít? Budou se tady dít z prdele slajdy. Prdele slajdy je prezentace, kterou speaker nikdy neviděl. Zná jenom téma a ví, že na potvrzení tvrzení, které tam bude, má 180 vteřin. To téma se dozví až tady na stage. Ať s ním souhlasí nebo nesouhlasí, ať ten obor zná nebo nezná, tak si to téma musí za každou cenu obhájit. Bude mít někdo odvahu jít si stoupnout na pódiu a vyzkoušet si to? To třeba ty. Já. Já strašně nerada mluvím před veřejností. Tak tady máme Verču. Verču, který si přímístní číslo. Přemýšlel o tom, jak těžký a zákeřný to je. Tak já si vezmu 999. Nemá smysl se na přednášku připravovat. Připravila jsi se, Verčo? Jsem dokonale nepřipravená. A rozumíš tématu? Myslím, že rozumím. Tak začínáme. Pojď. Takže, proč mít slajdy? Že jo, dneska můžeme přijít, na pohodu si stoupnout před 200 lidí a něco říct. Dneska se jede takový volný rasta styl, takže není potřeba se vůbec připravovat. Pak se může stát, že budete stát rudý jako blbec před tou stovkou lidí a nepodaří se vám vůbec nic ze sebe vymáčknout, jako to nejde teď mě. Tak. Ale, že jo, pořádný crossfit, kruhový trénink musí být, posiluje se mysl, posiluje se vůle, jsme pěkně našlapaný, takže ty přednášky vlastně vůbec nepotřebujeme, protože ta kognitivní funkce je tam doplňovaná strašně moc a nemáme s tím, pak se samozřejmě musíme dát poraz s rodinou, že jo, máme si do postele, nějaká večeře. Pak si musíme udělat nákres. A pokud máme dobrou představivost, tak tam samozřejmě uvidíme dokonalou mapu našeho dne, kde vidíme vlastně to, že tím, že vlastně posilujeme tu kognitivní funkci, tak máme ten velký pík toho dopoledne, pak to trošku upadá, je tam vidět, jak vlastně naši podřízení jsou trošičku v linii s námi. Občas se může stát, že nás vlastně vůbec nikdo nebude poslouchat, protože kdyby to bylo připravené, že jo, tak to nikoho nezajímá. A pak budeme, ty, co nebudou poslouchat, tak budou stát, budou si hrát se svýma iPhonama. A no, budeme z toho mít dobrý pocity, protože samozřejmě, když nebudete připraveni na přednášky a přijdete a stoupnete si před to pódium, tak se tam objeví výrazy tváře, takže z toho můžete hned číst, jestli jdete dobrým směrem nebo ne. Takže jo. Tak, bude lepší, bude lepší, když se v našich přednáškách nikdy neobjeví něco podobného, takže lepší úplně bez těch slajdů. Pokud se nám všechno povede, tak se budeme cítit jako včelička, budeme lítat radostí, občas se najde nějaká kobra, která nás bude chtít ušknout a nebude nám to přát, ale nám na tom nesmí záležet. A když nám bude stavět pomník, tak jí řekneme, vyšperkuj mi ho, ať ho mám do budoucna. Protože jinak budeme... Budeme stát... Pokud se budeme připravovat, tak budeme stát jako panáci a budeme vypadat strašně uměle. Takže nic si nepřipravujte, co není nalezeno, to vymyslíte a musíte být pořád machři, který se toho nebojí. Já myslím, že to bylo dobrý. To nebyl můj nápad, to byl jejich nápad. Podívej na ně všechny vyfocí.